Tak hop. No, takhle to má vypadat, vole. Ale to není to bylo dobře. Tak jsem si bál, že si ti chytla smíčka za nohu, vole. No, Jdeme, jo. jak bych chytal. No, takhle to má vypadat, vole. Ale to není to bylo dobře. No. Lepší než ten tlumič, upřímně řečeno. Ty to budu tahoval. Do voda, jak se skončím na zemi, vole. Takové dny jsou. Jo, ze stojáka. Tak hop. Tak raz, dva, tři, jump. Jo. Ty vole, zase tam rve Vole, ty zase se ruce, něčeho ten chytá, bagol, co? ty vole. Tak jdeš si taky skočit? Do Gmara? To je úplně pohoda. Když máš úplně dynamický. Že ty kousek máme. A nebo do statiky. Kuci, já už to asi nechci.